A první otázka, proč jste se rozhodl vůbec převzít realizační tým Dynama? No tak to je hnedka taková otázka, proč. Tak mám tady k tomu nějaký vztah samozřejmě a vznikla situace, která nastala. Dostal jsem nabídku, takže jsem to řešil, musím říct, pár hodin a rozhodl jsem se tak, jak jsem se rozhodl. No. Jaký pro vás vůbec bude návrat na trenérskou hlavičku po 4 letech? No já si myslím, ne, to po 4 letech není, po 4 letech na Dynamo, na lavičku Dynamo, já jsem mezi tím byl ještě ve Slávii, ale tak jako pro trenéra, každého trenéra je to takový, je to klišé, co teďka řeknu, ale je to svým způsobem droga, jo, takže když si člověk říká, že už nikdy, protože těch stresů bylo dost a všech těch situací a od diváků a od novinářů, tak potom vám to přece jenom nedá. Říkám, když je taková situace, jakože to je Dynamo, což je moje, bych řekl, tady jsem začínal, tady jsem vyrůstal, tady na tom hřišti a žiju tady, bydlím tady, tak nebylo co řešit. Dojde k nějakým změnám v týmu? Dojde. Ne, velice stručná, jednoduchá odpověď, dojde. Takže zatím nebudete konkrétní? Ne, nemůžu být konkrétní. Jako tyhle ty věci by se měly dozvídat moje zásada hráči v kabině nejdřív. Dynamo je teď v těžké situaci po 5 kolech stále bez bodu. Co bude vaším hlavním úkolem? No tak asi to ví každý fanoušek tady fotbalu v jižních Čechách a Budějovicích, že prostě hlavní cíl a úkol je záchrana, aby se tady hrála liga i dál. Že se tady hraje, myslím, non-stop 7 nebo 8 let a nedovedu si představit, že by se zase spadlo do druhé ligy. To by byla tragédie. V neděli vás čeká důležitý zápas s Baníkem Ostrava. Co může trenér vlastně v tak krátké době změnit? Nic. jenom bych řekl náladu přístup hráčů, náladu v kabíně. Poslední otázka, uděláte ještě nějaké změny vlastně před nástupem na zápas s Baníkem Ostrava? Ne, realizační tým nechám tak, jak nemám důvod tam něco měnit a nějaké změny, ať už v sestavě nebo v herním rozestavení a nebo ve způsobu hry samozřejmě budou a jestli myslíte na nějaké dlouhodobější změny, že by někdo eventuálně ještě přišel nebo odešel, tak to zatím není v plánu.